Ahoj děti! Dnes se půjdeme podívat na stranu 39, je nadepsaná D2 a začneme prvním cvičením. Tak pojďme se podívat na zadání. Je krátké, jednoslovné, ano. Počítej. Budeme počítat příklady 7 plus a budeme si pomáhat rozkladem. Máme tady příklad 7 plus 4. Pojďme se podívat na dopočítadlo a tenhle ten příklad vypočítat. Takže je zde příklad 7 plus 4. My ho můžeme i hned vypočítat za pomocí složení sedmičkového a čtyřkového pásku. Vidíme výsledek, ale co když nemáme dopočítadlo a nebo si prostě v paměti nevybavíme i hned výsledek příkladu 7 plus 4. Máme možnost si pomoci rozkladem. Takže tu čtyřku... Můžeme rozložit za pomocí desítky. Dopočítáme do deseti a přes deset. Takže příklad 7 plus 4 vypadá s rozkladem je 7 plus 3 plus 1 rovná se 11. No a tenhle, ten rozklad nám pomůže při výpočtu 7 plus 4. Protože tady to smažu. Tady je to úplně stejné, s tím matýskem jsem vůbec nehnul. 7 plus 4 rovná se 11. Tak pojďme zpátky do učebnice. 7 plus 4 rozložíme na 7 plus 3. Tady to vidíme hezky na kolečkách, jak jsme dopočítali do deseti. Plus jedna rovná se jedenáct. Takže sedm plus čtyři rovná se jedenáct. No a já si myslím, že další příklady už zvládnete samostatně. Tak prosím, dejte se do práce, přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Výborně, hotovo. Já se podívám na to řešení. Tak, zvětšíme a vy už začínáte kontrolovat. Tak ten první příklad 7 plus 4, rozklad 7 plus 3 plus 1 rovná se 11, 7 plus 4 rovná se 11. 7 plus 5 můžeme si pomoci. 7 plus 3 plus 2 rovná se 12, takže 7 plus 5 rovná se 12. Máte? Fajn. 7 plus 8, 7 plus 3 plus 5 rovná se 15, to je rozklad, takže 7 plus 8 rovná se 15. I tohle máte? Výborně. Kolik je 7 plus 7? 14. Protože si můžeme pomoci rozkladem 7 plus 3 plus 4 rovná se 14, 7 plus 4 rovná se 11, protože rozložíme na 7 plus 3 plus 1 rovná se 11, 7 plus 9 rovná se, ano, tam to máte 16, rozklad 7 plus 3 plus 6 rovná se 16, no a poslední příklad 7 plus 6, za pomoci rozkladu 7 plus 3 plus 3 rovná se 13, takže stejný výsledek je i tady. Zkontrolováno? Máte to stejně? Skvělá práce, můžeme se dát do dalšího cvičení.